Tak čau lidi, moje jméno je Mon Bitch a dneska zvítám u 11. dílu s Pokem Go a dneska půjdeme do Zolo. Do zoologické zahrady, můžeme jít na to. Dobrá, tak tady máme Pokéstop. Tím si jdu protočit lidi. A tady můj jeden z nejvnější Pokém Bulbasaur. Měli jsme toho šakalíka tady. Šakalíka. No co? Raz. Raz jsme se na Bulbasaur. Je tady nic jiného? Ne. Ale tady... Tohle je Rattles. Je Pokémon, který ho ještě nemám. Tam ne. Já bych šel přes Tarbíka. Nemám. Afrika. Dobrá, tak má tady nějaký ten žalud, nebo co to je? Já se v té ve třetí generaci nevyznám. A jsem upřímný. Jinak je tady, nevím, jestli to bude natočila nějaká tak... Jdeme ho vyhodit, protože já ho druhý už mám. Škodita. Máme Pokéstop. Máme tady i arénu, takže Škodita. Já jsem Meganium. Tak co, zkusíme takhle na Pokébalis. Já už jsem si myslel, že se chytí. A teďka na mě zdrhla kvůli tomu, že jsem... A tady je Čikurita fakt hrozně. Sami já tady si myslím, že ještě Bitofa. To vůbec nepotřebuju. Ale pro XP jo. Chycen, Bitof. Počkej, já jsem se ho nevymazal. Tady někde je Rosalia. Jak daleko? Celkem blízko. Dobrá, tak teďka nevím, kudy se tam jde, ale teďka se snažíme vypravit. Nějaké ty kamenné suše, ale já tady fakt nevím, jak se tam sakra jde. Dobrá, zdrhla nám Rosalia kvůli tomu, že tady jsou všichni lidé hrozně rozmačkaný. Že asi tady Rayhorn, to je taky takový... Tady je Rayhorn, to je taky jeden z těch evolvů, který pak je Raidon. A ten se dává na to Rayperiona, který mám já mimochodem dvakrát. A... Já minimálně doufám to... Vybrám moment, na který jsem očekával, co je ta Rosalia. Protože já nemám její druhý evolv, kolik je? 793. Dám ji ananas. A teďka se nezdrhne. Raz, dva. Ne. Zrovna mám takový pocit, že vždycky, když tam já Rosaliu, to mi vždycky zdrhne. To je taková moje smůla. Že každý má na to trik jiný, ale já vždycky chytám Rosaliu. Tak většinou zdrhne. Pak doufám, dáme jí něco jiného, třeba banán. Bude na to se točit nějak já hodně blbě. Sakra. Raz, dva.
Cože? Jsme ještě na podruhý normálně pokébal. Dobrá. 2, 3. Dovoj. Zkusím dělat to první. Dvě naposledy. Raz. 2, 3. Zkusím dělat to srdno, bo na obyčejný pokébal chytím. Bez anesu, bez malny, bez ničeho. Já už jenom honí se mnou rozsáliju mám. Dobrá, další host, který by sem mohlo mít. Dobrá, pokam, který jsem honí dlouho neviděl. To mám někdy 10. A to si nechám kvůli tomu, že já jsem se nějakým důvodem neměl vůbec žádný. Jako mám ho, ale v žádným důvodem jsem vůbec nechtěl. No holub. Holub. Pidgey, to může být i to. A honí výjimečně. To please, jde to. Oni to mají to. Tak jenom máš, že se s ním bude ten dito. Drobečný PG. Tady naše arena, je tady na přidání, je. To si dáme mačampa třeba. Neudáme tady mačampa. Dobrá, teďka jdeme právě na Tangelu, na raid. Už jak obrněný mnitok, tak ten už je ve hře. A dále mi tohohle. Smí. Tak jinak jsme na my hroze spícháme. Raz, 2, 3. Kýcen. Tímhle se numerujem. Čikorita. Kolik jsou 4? Čikorita tady je hrozně moc zoologický. Raz, 2, 3. Jo, máme čikoritu. Další krok v Meganium. Dobrá, tak teďka čekám na tu Tangelu, ještě pár sekund. 36. Mám tady dva Flareony, Charizard a Nightalze, Librana se první dní, se která mohu nic silného, a Dragonite. Dobrá, z 18 tady. Když tak, o nás teďka někdo by měl být ta pátá generace. Tak o tom by mohl být i video. 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Dobrá, tenhle jde zatím celkem dobře. Okay.
Charizard tam. Budete jeden Hyperion, to mě zajímalo. Dobrá je dole. 76. Co? Goldberry 3, Revive 4. Super Potion, DC Stardust a žádné Rare Candy. Žádný? Ano. No, jsme 20 smíčků. A zase nemůžeme vybít vstek, kde se chytíme. A snad ji nějak dobře uděláme. Protože já nemám ten nejdruhý Wolf. Dej mi jak by. Dobrá, tak aspoň na prvníček. Kolik má 1548, co bych si pak mohl taky zjistit. 8000 a další krok k novému levelu. Museli jsme utéct, schovali se nepřístojně, zatěžovali i No tak tady máme nový level aspoň. Už jsme 29, až to vyfotím. Máme 29. level. No, tak to by bylo dnešní video vše. Pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like, přiměřit dvě, pokud se vám tohleto video mega líbilo, nezapomeňte sdílet. A já se s vámi loučím, čus.